No, to snad není pravda. No snad zůstaneš na kávu, ne? A to já nemám. To není pravda. Cože? Ty mě budeš poučovat, co je pravda a co není pravda. To snad není pravda. Vždycky vím, co jsem měla udělat. Jak jsem to měla udělat. Ale vždycky to vím pozdě. Mám postavenou vodu a kafe mám. Pojďte, víš? Kava bude za chvilku. Ale já jsem nechtěl kafe. Dobře. Takže ta první kapitola může v zásadě zůstat tak, jak je. Já nemám.